Takže nebo co? Jsi právnička, ty musíš pomáhat. Já nelžu. Moment, já to musím ještě nešel koupinám. Takže takhle to uděláme. Takže děvčata, jak jste se vlastně dali do kuchy, koprej vzniklo nějakým kamaráčovstvím a skončilo to na pódiu. Nahlas, ale kým jsi to nahlas? Kamaráči jsem, jak kdo, nazdar, jak s kým. To je naše první faninka tohle. No, největší faninky, no. Tady vidíte, to... už má Boa, my si ho za chvilku taky oblíkneme. My se šlechtíme už od raných let. Ano. No hlavně prostě to byla jako strašně dlouho zrající věc. Zrající věc. Ano. Mezi náma to bublalo, my se známe od mateřské školy, od jeslí, dejme tomu. A my jsme to plánovali různě na večírcích, ale furt nějak se nic nedělo. Až já. Žádný zkoušky, až tady. Až já jsem přišla s tvůrčím záměrem. Tak ano, Micka. Já jsem vlastně slepila 7 lidí dohromady. Přišla jsem na to, že by bylo skvělý dělat kabaret. Protože jakoby 4 chlapi, co se do ní zamilovali, tak všichni v té kapele hrajou. Takže to no, se hodilo, no. Prostě jsme to využili. Ale vůbec nenecháte jako ke slovu. Koukejte tady. Tak taky něco řekni. No, já si myslím, že můžu prozradit, že ta kapela byla založena, až když nám bylo přes 30. Ale s tím bych tak úplně nesouhlasila, jak komu. Mně bylo možná 29. Každopádně ta kapela funguje už 4 roky. Se vůbec chlubí, že je z nás nejmladší. No. A ale nevypadá. Mám nejmíň vrásek. No, to bych neřekla. No, ale rozhodně prostě kapelu jako může založit kdokoliv. I tady holky. Jako no tady holky, my jsme ji založili. Tohle bude další chrudimská dívčí kapela. Ale Kájo, my jsme ji přece založili u Rybníka v Lipkově. Další paninka. No, to je pravda. A Kájin pes. Vlastně všechno to nastartovalo tohle Boa, který Kájin pes. Ne, to bylo to červený, to červený. Jo. To rozcupoval a teď s ním musím zpívat já. Kájin Hugo, to je její pes. Nejhorší rozcupovaný Boa, takhle já jsem utlačovaná v té kapele. Takže já myslím, že k začátku kapely to bylo asi všechno, co bychom mohli říct. Dámy, co nám dneska předvedete? No všechno, co umíme a umíme toho dost. No, je to takový... Co? Nebo nikdo něco neumí tady? No, každá umíme něco, já prej neumím zpívat, ale já si to nemyslím. Oni mě dvě mě to tvrdějí, zase krásně tančím. No a já zase neumím tančit a strašně špatně držím rytmus. Já teda umím všechno. A já krásně držím tělo, Kája. Ona je totiž profesionální herečka, takže ona musí umět všechno, jenže my jsme tam takový trošku křoví, no. Ne, to ne, Kájo, to blázní, ne, já nekřoví ani. Křoví. Hezký. Ale Micka zase nás skvěle propaguje na Facebooku, ona u toho počítače prosedí celý dny a noci, takže ta dělá propagaci, jinak toho... A právní jako... servis té kapely, protože ty autorský práva, o to bude jednou dračka. No jasně, ale hlavně ta kapela není jenom o nás, za náma prostě stojí strašně šikovní muzikanti, kteří jsou víceméně tady z toho okresu. Ty vezmeš no. No, takže prostě jako... Já můžu říct, že 6-7 min je z Chrudimě. No, víte, ten fan klub, a my jsme teda velký patrioti. Dneska teda nejsme úplně tak slazení, ale většinou máme červeno-bílo-červený kostýmy, protože černý, prostě, černou, červeno, červeno, jako chrudě. Černo, bílý, no, jako, no, ale takže vlastně chrudimská trikolora. My máme červený, červený a bílý Boa, to je chrudimská trikolora. Ale podívejte, jo, červená, a tak, a máme to, jo? Chrudimská trikolora, to je Myštet, my jsme velký patriotky. Ano. Všechny tři chrudimačky rodilí jak poleno. Chrudimačky, my říkáme chrudi, mačky. Tak. Takže chrudimský kočky. Tak. Tak ještě něco vás zajímá.